Ahoj, jsme Van Life se psem. Helča, Pavel, Jessinka a Sandy. Z naší dodávky, které říkáme Beruška, jsme si postavili plně vybavený kemper a teď všichni společně vyrážíme do světa za dobrodružstvím. Tak pojď s námi objevovat svět i ty. Ahoj, vítejte u našeho nového videa. Tímto dílem začíná naše velké podzimní dobrodružství. Dnes vyrážíme přes Německo a Rakousko do Itálie, kde se nalodíme na trajekt na Sardinii. A tam se bude odehrávat první polovina našeho dobrodružného podzimu. Po Sardinii se vrátíme na pár dnů domů a pak vyrazíme na další cestu. Tentokrát velmi exotickou, na cestu, kam se běžně obytným autem nejezdí. Tak vše sledujte, ať vám nic neunikne. Je čtvrtek 4. září odpoledne a my vyrážíme na cestu. Dnešní cíl cesty je německý Regensburg, kde přespíme. Cestou jsme si na Park Fortnite našli místo na spaní asi 30 minut před Regensburgem, u malého jezírka zapadlého v lese, kde jsme měli naprostý klid. Druhý den ráno samozřejmě spěcháme hned dál. Spěcháme do Itálie. Zbytek Německa a Rakousko jsme projeli na jeden zátah. Itálii jsme si nejdřív museli udělat přestávku kvůli tankování a pak vylítat lajdáky, svačinku a kafíčko. Projet Alpy bylo úchvatné, ale cesta přes Dolomity byla ještě krásnější. Vždyť podívejte se sami na ty výhledy. My ale spěcháme dál, protože do večera chceme být u Lago di Garda. Když jsme ale přijeli k městečku, zjistili jsme, že v pátek to opravdu není nejlepší nápad. Městečko bylo naprosto ucpané a o místě na spaní nemohla být vůbec řeč. A tak jsme se rozhodli pro místo v horách nad městem. A tady nám nebylo vůbec do smíchu. Google mapy nás zavedly do uzoučké slepé uličky, kterou jsme museli víc jak kilometr vycouvat. Lago di Garda jsme nakonec tedy vzdali úplně a přesunuli se k městu Rezato. Nad městem jsme našli klidné místo k přespání. Za to, že lejdáci byli celý den hodní, dostali kostičky a my si udělali večeři. A ráno opět pokračujeme dál. Teď už konečně na místo, kde zůstaneme do pondělního rána, než nám pojede trajekt. Naším dnešním cílem je přehrada Lago di Vagli. Jedeme mimo dálnice. Není to jen proto, abychom ušetřili za poplatky, ale také proto, abychom viděli co nejvíc té krásné přírody Pyrenejí.
Projíždíme úzkými klikatými horskými silničkami, projíždíme úzké uličky horských měst a občas se necháme opět nachytat Google Maps a musíme couvat. Cestou si také děláme přestávky na procházky glajdákama a také na oběd. Nesmíme vynechat pravou italskou pizzu. Tady už jsme u přehrady Lago di Vagli. I přesto, že tu pár kemprů stojí, je tu naprostý klid. Pár metrů od nás je i místní koupaliště s barem. Když jsme se nabažili místního koupaliště, udělali jsme si hezký večer u auta. Druhý den ráno jsme chvíli nechali řádit lajdáky ve vodě. Našli jsme také zajímavou sochu mořské panny. No v tomto případě spíš jezerní panny. Tak jsme se vydali na průzkum okolí. O pár kilometrů dál byla totiž přes přehradu natažená velmi zajímavá lávka, kterou jsme si prostě museli projít. Ale opět nás zradili Google Maps. Vzali nás oklikou po hlavní cestě ke vstupu, který již značnou dobu viditelně nebyl v provozu. Takže po ranní neúspěšné výpravě jsme se rozhodli odpoledne zkusit alternativní cestu lesem po břehu přehrady. Ale ta příroda tady je prostě kouzelná. Uznejte sami. Cesta po břehu přehrady byla mnohem příjemnější než po silnici, kterou jsme šli ráno.
Součástí cesty byl i zábavní park pro děti. A asi nejenom pro děti. Konečně jsme došli k lávce. Jmenuje se Ponte dei Fanti di Marina. Je to tibetský most dlouhý 130 metrů, zavěšený nad jezerem Vagli, který byl slavnostně otevřen v roce 2016 a je věnován italským námořníkům, zejména brigádě San Marco. Nabízí jedinečný výhled na jezero a vesnici Vagli Soto. Most je přístupný zdarma a je součástí okružní trasy. Uprostřed mostu je zhruba 5 metrů prosklené podlahy. S tím měli lajdáci trošku problém, ale jsou to šikovný holky, tak to nakonec zvládli. Po 2 nádherných dnech u Lago di Vagli vyrážíme v pondělí brzy ráno do Livorna do přístavu. Check-in je 2 hodiny před vyplutím, ale my jsme přijeli jen hodinu. I tak jsme měli nalodění bez problémů. Museli jsme si zbalit věci na cestu a vydali jsme se na palubu. Nejdřív jsme zamířili na horní palubu, ale protože tam hrála hodně hlasitě hudba, což se nám kvůli lajdákům nelíbilo, rozhodli jsme se po chvíli, že ještě před vyplutím se přesuneme o palubu níž. Tam byla kavárna a velmi pohodlná křesla. Lajdáci byli miláčkama Italů, každý se na ně chodil dívat a usmíval se na ně. Zvlášť na Sandy, která si pohodlně usklala na sedačce. Helenka zjistila, že na lodi je i wellness, a tak se rozhodla, že si ho užije. Na 3 hodiny to stálo cca 600, takže proč ne? My jsme se šli mezi tím občas s lajdákma projít na horní palubu. Lajdáci 9hodinovou cestu zvládli bezvadně. I nám docela utekla. Občas nějaké to kafíčko nebo croissant. Vše stálo po euru, nic předraženého, tak proč si to nedopřát? Tím, že jsme se naloďovali jako jedni z posledních, jsme měli tu výhodu, že jsme vyjížděli jako jedni z prvních. Bylo skoro 7:30 večer, takže jsme se rovnou vydali na pláž, kterou jsme si našli na Parford Night, jen pár kilometrů za Olbí. Pláž byla opravdu super, jak dělaná pro kempry. Po celém dni jsme konečně mohli vyvenčit lajdáky. Obě holky si to opravdu užily a pořádně se vyblbly. Na této pláži nás čekala noc
a pak už konečně vyrazit za dobrodružstvím z Sardinie. To je v tomto díle vše. V příštím videu budeme prozkoumovat krásy Sardinie. Hned ráno ale budeme hledat autoservis, protože se nám rozbije beruška a teprve pak se vydáme na cestu. Zaparkujeme přímo u moře, navštívíme přírodní park, kde jsou divoké koně a uvidíme nádherné vodopády. Také jste si určitě všimli, že toto video je pouze komentované. Proč tomu tak je, vám také vysvětlíme až příště. Pokud jste to tedy dokoukali až sem, dejte prosím like, odběr a nějaký komentář. Všichni víme, jak to na YouTube chodí. Moc vám děkujeme, že nás sledujete. Tak zatím ahoj.